Thank you.
Takže první set 10-4 pro domácí. Yeah.
Pojď, vole, Roberte, zvedni to, jedem. Pojďme, Roberte, pojďme. Dohraný další zápas v druhém setu 10-6 pro domácí a celkem to máme 5-0. No a než se nám připraví kurt na single, tak si řekneme program našeho mužstva. Zítra nám zajíždějí na hřiště do Českého Brodu.